Tak jsme znova na Směravě. Tentokrát budeme vyrážet na druhou stranu. Dorazili jsme docela pozdě a je nějakých 11:15, jestli se nepletu. A parkoviště už je narvaný, že jsme byli rádi, že jsme se vešli. Dneska bychom chtěli teda dojít po týhle cyklo, pak se odpojí značka. Vylézt na Pytlácký kameny, vyhlídka by tam měla být trochu, a vrátit se zase kus po té cyklu, udělat taky kolečko k autu na Směravě. Pod mrakem má být polojasno, pršet nemá, ochladilo se, je příjemných takových nějakých 17-18 stupňů. Myslím, že to bude lepší než v pařáku. Uvidíme. Na rozcestí Černá Směda, protože Černá Směda tady má takovou nádrž. Podle mapy je kreslený tímhle směrem šeliniště nebo prameniště. Jeden z přítoků ty Černý Směry podle mapy začíná tam pramení, nicméně hlavní prameniště je potom směrem tady, mezi stromy, tam není vidět úplně ta cesta, tak takhle kousek, a tam je pramen. Neznačená stezka vede mezi Předěl a Kameny. Tam my nejdeme, půjdeme dál po zelený značce, která nás povede na Předěl, což je tudy. A potom se teprve stočíme na Kameny. Tak uvidíme, jdeme. Jsme na rozcestí na Předělu. Přišli jsme z levé strany, jak sledujete cyklisti. Zahybáme doprava. Pokračujeme po červený. Zelený kámen 3 km a z něj bychom měli pokračovat dál na Pytlácký kameny. Z kamenitý prašní cesty se stala zase asfaltka, tak myslím, že tady budou cyklisti. Z cestí Zelený kámen přišli jsme po červený, tady po té nespevněný, překročíme asfaltku, tam už někdo jde, překročíme asfaltku a pokračujeme dál po červený na Pytlácký kameny. 3 km ještě by měl být náš cíl, nebo ten cíl, cíl je zpátky u auta, ale na Směravě, ale cíl ten hlavní, kam se chceme dneska podívat. A pak bychom se vrátili v nějakých neznačených stezkách, aby jsme si to trochu zkrátili, ne po turistických, a napojili se na cyklo, která nás přivede zpátky. Hned za tou odbočkou, jak jsme vykročili dál po červený, procházíme přes vrchoviště horský. Krásný povalkový chodníček, teče tady potok. Voda je úplně neskutečná, průzračná. Teď tam spadla kobylka do vody. Tak jsem zvědavý, jestli z toho vyleze. Teda plave. A poválkový chodník pokračuje dál. Tamhle možná až do dálej, tak uvidíme, jak dlouho to teda bude po chodníčku. Dorazili jsme na Pytlácký kameny. A byl jsem trochu překvapený, že tady žádný kameny nejsou. Což je ovšem způsobený tím, že ta vyhlídka na těch, z těch Pytláckých kamenů je ještě tímhle směrem počervený odhadem 200 metrů, možná méně, možná trochu víc. To rozcestí tady je naznačený a dobrý, jdeme ještě kousek dál po ty červený a mrknem na tu vyhlídku. Tak jo, nějakých 100-150 metrů Pytlácký kameny. Tady roztroušený vrchol, skalnatý. Nahoru to moc nevypadá, že by se dalo vyšplhat. Možná někudy nebudeme se drápat. A celý se to dá takhle obejít. Zleva, což my zkusíme, a podejít ty kameny a vlastně se vrátit. Jdem to zkusit. Takže z červený jsme uhnuli, tam mířila dál na Jizerku. Na vlastně jako neznačenou, čili ne turisticky značenou. A jsme jenom kousíček tady pod těma Pytláckýma kamenama. To zarostlý, není to úplně vidět. Kam
kamenitý vrchol a cesta by nás teda měla zavést zpátky. Po červený se vrátíme na rozcestí a půjdeme zpátky na Smědavu. Takováhle krásná lesní pěšina, cesta, normálně na mapách značená, čárkovaně, přerušovaná čára. Ale je vidět, že se tudy chodí, že to je hezky prošlapaný, žádný zarostlý. Paráda. Už jsme došli pod rozcestí Pytlácký kameny. To je ta neznačená cesta, po které jsme přišli. Ze zhora přichází od rozcestí, od červený, další neznačená. A potom my chceme jít dolů z kopce a napojit se na cyklostezku, která vede z Jizerky na Smědavu. Tam to asi bude zase trochu nezáživný. Vypadá to na delší úsek po té cyklo. Nejlepší už asi máme za sebou a myslím, že si tady užijeme ještě tuhle lesní cestu příjemnou. Nemyslím si, že by tudy chodilo moc lidí. Pak už možná jenom kiosek s občerstvením a na Smědavu. Tak jo, no. Jizerská silnice, to je ta cyklostezka, připojili jsme se právě na ní. Bohužel dle očekávání, asfaltka, cyklisti, provoz. Budeme spěchat, aby jsme z ní byli rychle pryč. Promenáda, občerstvení, stánek. Tak jsme si nakonec nevybrali. Mají teda pivo, jsem koukal nějakého krakonoše, limonádu, kofolu, zmrzliny, jaký párek v rohlíku, párek na tácek. No, nevybrali jsme si, takže jdeme dál a teď už by to mělo fakt kousek na tu Smědavu. Tam to zakončíme. Tak, poslední závěrečný kousek před Smědavou, před parkovištěm. Jsem teda nějaký uondanej z toho, uchozenej po tvrdým. Hodně asfaltových ploch. Takže nic moc. 13 kilometrů. Téměř přesně.